Já jsem s přípravou spokojený. Asi kdybych to měl nějak rozvádět, tak bylo dobře, že jsme odjeli do Turecka, kde opravdu jsme měli možnost se připravit na kvalitním terénu a měli jsme kvalitní ubytování a celý ten servis okolo byl super, takže to pro nás byla výhoda. Kondiční soustředění proběhlo taky v pořádku a důležitý je, že jsme to všichni přečkali bez nějakých vážnějších zranění, takže já jsem s přípravou spokojený. I ty výsledky, které jsme, myslím si, že odehráli, jsou dobrý, lichotivý, takže jsem spokojený. Ty jsi byl přípravedným z nejvytíženějších hráčů, takže do jara máš na čem zakládat. To ani nevím, že jsem byl jeden z nejvytížených hráčů. Já věřím tomu, že jsem s fyzičkou nebo s kondicí problémy nikdy neměl a tam půjde hlavně o to, jak se sehrajeme jako tým. Právě v neděli startujete v Olomouci, co očekáváš od tohoto zápasu? Očekávám od toho, že to bude samozřejmě těžký zápas. Jedeme ven, jedeme na Olomouc, ale nejedeme tam se strachem. Určitě člověk by měl mít respekt ke každému soupeři, ale my jako Slávě se nesmíme ničeho obávat a my tam pojedeme bojovat a pojedeme tam pro co nejlepší výsledek.